milí diváci, pana Radka Jona asi vůbec není třeba představovat. Ale možná, co bych já dnes ráda v vašem rozhovoru představila, vaše jiné já. To já, které bojuje pro lepší zítřky, svět, pro lepší společnost, pro možná nějaký cíl, jako je společnost bez velkých korupčníků, bez velké korupce. No, je tam ještě to já ve vás? Dobrý den, zaprvé. Úplně. Dobrý den. Ono v této chvíli, jakoby ta válka proti korupci, už je tak zprofanované slovo. A je třeba se vrátit úplně na začátek. Teď se promítal v televizi film Sněženky a Machři, který jsme psali před 30 lety. A tam je prostě parta mladých lidí a je tam jeden lump a manipulátor, který s ním manipuluje. A je tam pak hrdina, který by chtěl říkat pravdu a žít v pravdě, a ten samozřejmě prohrává. A ty lidi s sebou nechají vorat tím manipulátorem. A ten film je o tom, že takhle to nemá být, a že mají vítězit ty lidi, kterým jde o nějakou čistotu, nějakou pravdu, a bohužel vítězí ty druhý. A poslední citát, který je strašně důležitý v tom filmu, je: čeho jsme se na sobě dopustili, nebo čeho se na nás dopustili druzí, s tím už se nějak vyrovnáme. Horší je to s tím, čeho jsme se na sobě dopustili sami. A v tomhle tom, co my jsme psali před 30 lety, a tohle je starý citát francouzského filozofa, v tom je všechno. Tady v téhle zemi s náma manipuluje mafie, manipulují s náma lidi, kteří na nás vydělávají miliardy z našich peněz, okrádají nás o veřejné rozpočty. A pak je tady pár lidí, kteří se snaží tu mafii rozbít, ale protože jsme 20 let nedávali pozor, tak ta mafie, nebo jsme se tím tolik nezabývali. Já osobně po roce 89 jsem si myslel, tak ty politici tam jdou proto, aby tady dělali dobro v tom státě, aby ta republika, aby bylo proč cinkat klíčem, aby jsme byli hrdí. A později mi došlo, stejně jako většině ostatních, že tam přišli krást většinou a že rozkradli 2/3 země a zbývá poslední třetina. A jak jsme nedávali pozor, tak ta mafie nabyla na strašný síle. A vlastně teď jsou takový nebohý cínoví vojáčci, který vemou batoh, ešus a polní lopatku a vyrážejí na steč proti miliardám. A jako ty mafie mají finanční fondy, umí si koupit média, umí vypustit na každého, kdo se snaží nějak ohrozit kýbly špíny, umí vymyslet neskutečné pomluvy, umí je dostat do mediálního prostoru. A takzvaná válka proti korupci, to není válka, to je několik zoufalých lidí se snaží bojovat s větrnými mlýny, za kterými stojí ozbrojená armáda, vyzbrojená šílenýma zbraněma a disponující ukradenýma miliardama. Takže žádná válka proti drogám. Několik zoufalců se snaží udělat to, co jsme měli všichni udělat před 20 lety. Tak to je, no. Tím neříkám, že nemají znovu a znovu vylézat další zoufalí jedinci na tu steč. Ale je to proti kulometné palbě, jsou to lidé z první linie, budou postříleni a pak musí přijít další. Ale musí ty vlny být jako v té první světové válce, že na těch mrtvolách těch prvních za nima se schovají ty druhý, až tam jednou doběhnou. A to je optimistický, to není žádná deprese. Jednou někdo musí doběhnout. No. No a jakou tady máme teda šanci? Běžet proti těm kulometům. Jako, jestli to vzdáme, tak se ukradne ještě zbytek. Ta jedna třetina. Ta poslední. No ještě máte bohatý podniky, že jo? Máte Lesy České republiky, máte Budvar, ještě máte letiště, máte ještě ten stát vlastní lecos. Já když jsem byl v Mladém světě a vlastně mě ta korupce štvala vždycky a už za totality, a to teď byl asi rok 80, a to byla v České republice velká korupční kauza, která byla ututlana. A to dneska zní srandovně.
To byla velká korupční kauza, že tehdy v Mladoboleslavská Škodovka půjčovala auta prominentům jako takzvaný zkušební vozy. A bylo to asi 30 aut, který měli zvláštní značky jako testovací vozy a dostávali je synové politiků a tak. A já jsem na to přišel a teď jsem to chtěl napsat do Mladého světa a jakože to je šílený skandál a rozkrádání veřejných peněz. A narazil jsem a nešlo to prostě vydat a tak jsem seděl v hospodě tehdy skleslej, smutnej, že se mi nepodařilo prostě oznámit lidem obrovskou krádež, která dneska je srandovní ve srovnání s tím, co se ukradlo, ale tehdy mě to prostě bralo dech. A seděl jsem v hospodě večer s Jiřím Muchou, se synem, nebo se spisovatelem Muchou, vnukem Alfonze Muchy. A teď jsem mu to říkal, jak je to hrozný stát, že se nedá prostě napsat, že tady rozkrádají těch 20 škodovek. A jak skončíme, když se takhle bude krást? A ten Mucha, který měl nadhled jako světový a jezdil od Japonska po Ameriku, se na mě nějak díval a říkal, Radku, tohle je strašně bohatá země, tady se krade od Bílý hory a ještě 100 let se dá krást. No ono pomalu už zbývá jenom 30, ale prostě toto byla bohatá země a ještě je co ukrást a proto je třeba ještě zkusit ty mafie zastavit. Víte, co by mě zajímalo, když se na to dívám z mého pohledu, vy jste vlastně začal takový jakoby sbírat informace a dělal jste, co jste mohl, a pak jste se dostal do toho skutečného aparátu a ten teda dokáže člověka semlet. Jak jste se s tím vyrovnával, jak jste vůbec jakoby řešil tu situaci, že jste v nějakém aparátu, který vlastně tlačí ze zhora, ze spoda, a zůstat sám sebou, zůstat u té myšlenky původní, kterou jste měl jako ten pionýr, co by začínající novinář, který měl tu vizi a to přání vytahovat ty informace a ukazovat a té společnosti, hledajte se, tady se děje to, to je nesprávný. Jak jste se s tím vyrovnával, s tím obrovským aparátem, který semele prostě každýho, kdo má jenom trošičku touhy po lepším, po něčem lepším? Zaprvé vlastně, já jsem byl ještě teda 15 let v pořadu na vlastní oči, který leco z těch kaus jakoby odhalili, takže já jsem nemusel nic sbírat, já jsem dobře věděl, kdo kde jak krade. Jo. A teď jsme tam přišli a věděli jsme, na kterých rezortech se krade víc a na kterých míň. Nejvíce kradlo na dopravě za pana Řebíčka, něco tak šíleného, prostě celý ty rozkradený peníze na stavbách dálnic a celý podivný pronájem mýtného systému, to je prostě nehorázný. Čili jakoby já jsem to znal a věděl jsem, do čeho jdu. A moje naivita byla v tom, že jsem si říkal, ale když se udělá dobrá parta lidí, který se nedají uplatit a nedají se rozbít a nebudou se bát, tak jako přece se to musí prorazit. A jak jsem se cítil, ono, to zničení bylo mediální, jo? Ono se vlastně neví, že nám se povedla strašná spousta věcí, akorát se povedlo, že se o tom nikde celkem nemluvilo. Čili my jsme trávili to těma denníma bojema o to, aby se ty věci dali do pohybu. U vyšetřování korupce bylo třeba změnit zákony a to se povedlo, to zase nikdo neví. Za Topolánkovy vlády se zrušily možnost odposlechu na korupční kauzy pro policisty, možnost policistů nahlížet do daňového řízení. Zrušil se paragraf účinná lítost, který byl hrozně důležitý, protože když po někom někdo chtěl úplatek a ten člověk nakonec ho dal, tak už to pak nikdy nevohlásil, protože byl sám trestaný. Kdežto paragraf účinná lítost, na stavebním úřadu po mně chtějí úplatek, já ho nakonec teda dám, a když mám paragraf účinná lítost, tak si to večer rozmyslím a řeknu si, ty hajzle, na tom stavebním úřadu, já tě jdu prásknout, oznámím to na policii, řeknu, ano, bohužel, dal jsem úplatek, mám účinnou lítost, jsem beztrestný, a tak je možný oznovat ty úplatky. Čili zrušení paragrafu účinná lítost
to tady ten boj s korupcí řádně zbrzdilo, stejně jako že se nemohlo odposlouchávat tohle korupční kauzy. No a mně se povedlo vyjednat na těch K9-kách šílených, že se to tam vrátí, že jsou znova odposlechy na korupční kauzy, že znova bude účinná lítost v trestním řádu, v trestním zákoníku, že speciální útvary policie můžou nahlízet do daňového řízení. Povedlo se mi něco, co tady 20 let nebylo, a sice trestní odpovědnost právnických osob, to jest firem. To znamená, firma, která rozkrade peníze na dálnice, může být potrestána. To předtím nebylo, a to dokonce může být potrestána trestem smrti, zrušením. Já doufám, že to bude využitý v kauze Rátova procesu, kde vlastně ty firmy tam uplácely, takže je možné použít ten paragraf potrestat ty firmy, aby ty ostatní firmy si řekly, Ježíš Maria, teď oni by nás mohli zrušit, my se musíme bát uplácet. Jo. Čili já jsem to trávil v těch denních bojích, v těch šílených hádkách na těch K9-kách, kde se tyhle věci povedlo jako velmi úspěšně dotáhnout do konce. Pak přišly boje ekonomické, což bylo strašné, protože celá ta Kalousková myšlenka uškrtat tuto zemi k smrti. Já si myslím, že původně on nevěděl, že to zabije ekonomiku. Jo. Ale prostě když se začalo ukazovat, že to zabije ekonomiku, tak to měl nechat a mělo se to změnit. A tam byly hrozný boje. A třeba my jsme strašně bojovali, přišel Miroslav Kalousek s premiérem Nečasem, oba domluveni, že bude jednotná DPH 21% na všechno. A kdyby nebylo nás, tak byla. Tak jsme tady všichni platili 21% sakum pikum na všechno. Čili povedlo se tohle šílenství zastavit. U důchodové reformy, u druhého pilíře, přišel domluvený pan premiér Nečas s Kalouskem, že to bude povinný. My jsme do toho hodili vidle. A kdyby jsme nehodili, tak dneska všichni povinně mažou do druhého pilíře, jo, pod bičem a elektrickými rudkama. Čili já jsem žil v těch dennodenních bojích, kdy se povedlo jako spoustu zhůvěřilostí napravit a spoustě, opovážím se říct, kravin zabránit, ale vlastně nakonec mediálně tohle zase nikdo nedává pozor, nikdo si to nevšímá. A já to taky chápu, to by ten občan musel sledovat 12 hodin denně, co tam ty lidi dělají kdo se tím má takhle zabývat. Ale pro mě to byl jako velmi kontinuální boj, stejně jako se povedla tato reportáž od Vysvět a támhleta, tak tady jsou takové konkrétní věci. Výměna policejního prezidenta, který konečně vyměnil šéfa protikorupční policie, protože za bývalého šéfa se nevyšetřila žádná velká kauza. Jakmile viděli na protikorupčním, že to vede do politiky, tak dělali, že jsou slepí. A tím, že se povedlo vyměnit šéfa protikorupční policie novému policejnímu prezidentovi, tak to začalo. A dneska lidi říkají, je tady strašná korupce. Dneska je vidět, že je tady korupce. Dřív tady byla stejná korupce, akorát to nebylo vidět. A všichni to dělali zcela beztrestně. Dneska já jsem přesvědčený, že řada těch věcí se jako vyšetří, což má odstrašující účinek, že jo? Tady už lidi kradli s tím, že se jim přece nemůže nic stát, že od určitý politický úrovně jsou přece beztrestní. A teď se musí přijít na to, haha, za prvé, jsou policajti, kteří to vyšetřují a přežijou to, jo? Nebudou teda popraveni nebo zabiti nebo obviněni z falšování cesťáků, to za prvé, čili policie musí vidět, jde to, státní zastupitelství a zaplať pánbu za vrchního zástupce Zemana, který jim tu jistotu dává, že se taky nebojí, hurá. No a pak musí být potrestaný nějaký z toho rangu těch nedotknutelných, aby ty ostatní si řekli, sakra, sakra, ono je to nebezpečný. Čili je to proces a třeba, jak jsem říkal, že se jde proti těm kulometům, tak my jsme těch 150 metrů běhli. No ještě zbývá 800, jo, tak, ale musí další. Teď jsem slyšel, že to je taky zajímavé. Lidem se vůbec nechce jít do politiky, protože říká, že jsou ajzlové, zločinci, lumpové. Až na pár výjimek. No málo kdo se do toho pustí, protože národ si obecně říká, to je strašná verbež. A proč
proč by pan doktor, vážený doktor, jako riskoval, že bude mezi tou verbeží. Ale právě vážený pan doktor musí tam jít, protože dokud tam nebudou vážení páni doktoři, bude tam ta verbež. Jo? A stejně tak každý člověk, který něco umí a říká si, já na ně kašlu, já si budu dělat svoji profesi a vykažu se na politiku, no tak nejen, že nechává okrádat sebe, ale i všechny své blízké, i celou svoji rodinu, i všechny své spoluobčany. Takže prostě ty lidi by hold proti těm kulometům měli jít s vědomím, že ty zavedené politické strany jsou dneska mafie, které disponují týmy tisíce lidí, protože oni je živějí. Oni jim dávají místo ve státní správě, oni jim dávají místa ve správních radách polostátních podniků, že? Když zlobí pan poslanec a nechce něco hlasovat, tak se jako vzdá a dostane místo ve státním podniku, čili korupce v přímém přenosu za naše peníze. A tato síť, tato mafie těch tisíců lidí, který má každý strana umístěný za státní peníze, no to je armáda. Ta bojuje, protože to jsou politické figury, ty tomu nerozumějí, že jo? To někdo je v dozorčí radě Aeroholdingu, a letadlo viděl poprvé v týdeníku před týdnem. To jako, když se podíváte, jací odborníci sedí v těch dozorčích radách a co mají společného s tím oborem, tak u politiků nic. V právní radě Budvaru, pivovaru, no tak kvalifikace toho člověka je, že pije pivo. No, ale je tam umístěn, je plat ze státních peněz, bude cedit krev za tu stranu, která ho tam dostala a udělá všechno pro to, aby zničil kohokoliv, kdo by tu stranu ohrožoval. Takže proti tomuhle se bojuje, proti armádám tisíců lidí, kterými disponuje každá ta zavedená strana a živí je za státní prostředky. A do toho jdou ty malé uskupení, který nikam nikoho neumístují, nikdy nikoho neživějí, takže to jsou jako dobrovolníci, ty lidi nic z toho nemají, jenom se na ně vrhnou všichni, včetně novinářů, mají z toho jenom pomluvy a jako konflikty a hádky. Nemají z toho žádný prachy, protože ty nový uskupení nedisponují ničím, kam by je dali, a proti ním bojují ty, co z toho mají ty prachy. Teda naše prachy, veřejný, že jo? Samozřejmě. Ale čili jdete jako domorodci kmene Zulu proti dobře vyzbrojené spojenecké armádě, že? A to ještě ty strany, protože jsou v tom parlamentu 20 let, tak když přijde Zulu s kopím a mohl by je ohrozit, propíchnout jim gumy na tom autě, tak se spojej. To zase ty armády, když tak se stuknou dohromady, že? Takže takhle to vypadá, je třeba tohle vědět, ale s tímto vědomím do toho jít, že jako úspěchu se zřejmě nedožije ten člověk, nebo ještě ne, určitě ne v tomhle volebním období. Doufejme, že v příštím, ale možná taky ne. Ale pokud do toho nepůjdou ty další cínoví vojáčci, tak ta mafie bude ještě silnější a v těch dalších letech už bude totálně neporazitelná. Takhle. Takže musíme vydržet a pokračovat. No je třeba, aby prostě... A spojovat se, aby nás bylo co nejvíc. Ty lidi budou postupně ničeni. To máte každý, kdo oznámí korupce. Jak dopadli všichni ty oznamovatelé korupce? Nakonec mediálně jsou to nějaký divný lidi. No. Jsou jako, co zatím je? Když si vemete pana Michálka, tak vlastně se povedlo mediálně vytvořit, že on je nějaký divný. On jenom prostě chodil a říkal, tam se zřejmě chystá kradení. A dopad vlastně... No nakonec dopad dobře, protože lidi se oblíbili a zvolili ho do Senátu. Ale kdyby to nebylo na lidech, tak ten člověk si ve státní správě ani neškl. Už nikdy. To když byla aféra pana Michálka, tak my jsme říkali na KDVC, že chceme, aby pracoval někde ve státní správě. No a ODS a TOP 09 říkali, nikdy. Ten člověk už by si neškl. Že? Čili i ty oznamovatelé korupce musí oznamovat tu korupci s tím, že v Americe by je klepali po ramenu a říkali, jaký jsi statečný borec, Johnny, a ještě by mu dali vyznamenání. A tady ho zaklepou do země, ale přesto musí ty lidi tohle oznamovat.
A když nebude jeden, který jde za rupa do země, když jich bude 10, 20, 50, tak už je nepůjde tak zazovat do země. A to zase, abych byl optimista, tak já jsem začal vlastně ten pořad bez cenzury vysílat, půlhodinový pořad, kde jsou reportáže vlastně investigativní, jednou týdně. No a mně chodí 100 mailů týdně. A už je to přesně, náš starosta krade a tohle, a jeďte se pát tamhle, a je to opravdu záplava. To je ale úžasné na jednu stranu. A už se ty lidi podepisují. Dřív, před 10 lety to chodilo jako anonymy. Teď už to chodí jako podpis, akorát to říká, no na kameru ne. Jo? Ale až tyhle lidi, kteří už jsou na podpisech, půjdou i na kameru, tak to je ten další krok, to už proti těm kulometům bude větší síla. Že? Já si myslím, že to přijde. Já doufám, že to přijde, no musí to přijít, jinak to nemá cenu ten život, že jo? Jinak můžeme žít v zemích, kde je mnohem hezčí klima a nejsou povodně, že jo? Tak jako žijeme tady v té zemi, protože je krásná a stojí za to bojovat. Ale když ne, tak jistě někde jinde je taky hezky, kdybychom si řekli, rezignujeme na to, není to, nebudeme se snažit jako tuhle zemi nějak spravovat, není to teda naše země, tak pak můžeme žít kdekoliv, že? Můžeme žít. Ušo pro ně mají dobrý víno třeba. Teď mi řekněte, jakou největší pomluvu a znehodnocení, zneucení se zažil vy? Já jsem slyšel těch pomluv kontinuálně mnoho. Nebo co vás nejvíc zasáhlo? Teď už nic, protože já počínaje pořád na vlastní oči, když mě vyhrožovali, aby nějaká reportáž se nevysílala, tak říkali, a my o vás vypustíme tohle a tohle. A to je takzvaná teorie šedé propagandy. Ta účinná propaganda je šedá. Máte černou propagandu, to znamená, říkají o vás naprostou nepravdu. To není moc úspěšný. Jo. Třeba Jon žere děti. No, tak lidi si řeknou, viděli jsme tuhle u oběda a přeral krupicovou kaši, to nebude ono. Těm dětem, no, maximálně. No, a černá propaganda, to není. No mimochodem, Jon bere drogy. Že? Já když jsem psal Memento a když jsem jezdil na přednášky pro studáky o tom, jak jsou nebezpečné drogy, tak samozřejmě o mě drogoví díleři vypouštěli, že sám beru drogy a tak dále. Dokonce tehdy jsem napsal, po listopadu 89 nastoupil na ministerstvo vnitra Sachr, což byl, myslím, mimořádně nepřínosný člověk pro tuto zemi. Ten například vytvořil ten fond Z, kdy spisy některých byly jakoby utajeny a že se vlastně dodnes neví, jak to s tou STB v některých případech bylo. No a já jsem psal, že je prostě proti Zachrovi, no a ten o mě vypouštěl, že Radek Jon, známé narkomanské hnízdo a feťák a tak dále. Čili to už je šedá propaganda, protože píšu o drogách, lecos o tom vím a lidi si řeknou, aha, neníž prochu, aby na něm nebylo pravdy trochu, tak ta už se jako chytne. Čili všechny ty šedý propagandy, ty jsou samozřejmě hroznější, takže stylem. Oni to ještě dokážou tak úžasně propojit, jo, a tak zakomponovat do toho, nebo sjednotit s těma informacema. Jon se stýkal s podsvětím, no samozřejmě, když jsem o nich točil. Jak bych se mohl stýkat s bílejma myšma, když jsem točil o zlodějích, tak jako až budu točit o bílejch myších, tak se budu stýkat s bílými myšmi, že? A tak dále. No, nebo sociální demokracie před vlodnou u mě vypouštěla, že jsem s někým podnikal a získával nějaké peníze. Já jsem nikdy s nikým nepodnikal a nikdy jsem od státu, já osobně, nezískal žádný peníze. Ale na to už si člověk potom zvykne a naopak, jako když nemáte jednu pomluvu měsíčně, tak pracujete špatně. Jo, to je jako ohodnocení, aha, už mě nechali, tak to se flákám, to musím přidat. A propo média. No. Ta jejich skutečná, to, co dávají ven, tak to jsou velmi omezené informace. Asi víte, kdo za čím kde stojí. Média jsou
Každý se bojí. Jak jako, je to u nás v České republice? Každý se bojí mluvit proti médiím, protože to ty média mu to vrátěj. Jo, ale ten základní podvod českých médií je, že se tváří, že jsou nezávislí. Žádný ty média nejsou nezávislí. Každý jsou závislí na svém živiteli, který samozřejmě, byť se tváří, že to neovlivňuje, to ovlivňuje. Mm-hmm. Máte rádia, kde na počítačích takhle jsou na papírcích třeba názvy firem, o kterých se nesmí mluvit, protože panu majiteli se nelíbí. Že? Máte pokusy všech těch majitelů říkat, točte tohle a netočte tohle. Ale pak každý novinář říká, já jsem úplně nezávislý. No to zase proti mně byla kampaň, když jsem řekl, já se vrátím k novinařině, protože vím nějaké věci, které chci, aby lidi věděli a média je nevysílají, tak chci, aby se dostali do veřejného prostoru. A všichni říkali, no ale my jsme nezávislí. A on jak byl v té politické straně, tak on jakoby už není nezávislý. A já naopak říkám, ale naopak, tak lidi, ať se podívají na ty reportáže, co děláme a vysíláme, s vědomím, že já si o všech zavedených politických stranách myslím, že jsou to mafie. Si myslím, že je třeba je zničit, to si myslím. A pak ty reportáže jsou podle pravidel objektivity, obě strany musí dostat prostor, všechna fakta musí být doložitelná listinnými důkazy. A neliší se to vůbec od jiných reportáží, jiných novinářů, který teda nebyli v žádné straně. Ale neříkejte mi, že nikoho nevolili. Neříkejte mi, že jako vůbec v politice nemají nějaký sympatie a tak dále. No a pak se stalo po téhle kanonádě, jakože jenom nezávislý novinář může něco psát, když nezávislý novinář neexistuje, tak když došlo na přímou volbu, tak pak přímo noviny doporučovaly volte tohodle a ne tohodle. Čili rovnou byly ty noviny ostře politický, ostře se postavili za jednoho kandidáta, takže podle tohle názoru by se ty noviny už neměly vrátit do novin. Protože už se zapojili do politiky, tak už by neměli další den vycházet. A je to celý zaprděno z českého rybníčku. A v Anglii máte noviny, které jsou třeba i různých stran, různě stranický a přiznají se k tomu. Máte konzervativní noviny a labouristické noviny. A naopak si přečtete, hele, co tomu říkají konzervativci a co labouristi? Mm-hmm. A ono je to někde možná mezi, a nebo oba kecaj a tak dále. Jo. Takže ta naše hra na nezávislost, která v řadě případů je uplacenost a tajná závislost, a to vůbec nemluvím o kmotrovských skupinách a o tom, jak jsou novináři uplácený cestama do zahraničí, nebo se jim říká, vy jste takový skvělej, vy byste pro naši firmu, o které chcete psát, kdybyste to nepsal, vy byste pro ně mohl dělat mediální trénink. Třeba za 100 000 měsíčně, vy jste přece odborník. Prostě ty formy úplatků jsou různý, nebo se rozdávalo některým novinářům laptopy, nebo se s nimi jezdilo na cesty různý po světě. Takže nehrajme si tady na nějakou nezávislost. Ten každý čtenář nebo divák musí na všechno koukat s tím, může to být manipulace, kdekoliv, v kterémkoliv médiu se může objevit. Je třeba to kriticky prostě hodnotit, nevěřit tomu na první dobrou, co se tam píše. Teď já mám Facebook asi 5 000 lidí, teď mi tam někdo psal, Panion, vy jste chtěl psát o poměrech na Nově. A já jsem mu psal, co to je za blbost, to v životě ne. On říkal, já jsem to čet v Blesku, to bude pravda. No tak jako pokud je pravda, pokud nějaký občan bere za pravdu to, co čte v Blesku, tak se musí hluboce zamyslet, jo, nad tím a říct si, aha, tak všechno, co jsem čet v Blesku, asi pravda není, zhruba 90% není pravda, tak musím ten život nějak přehodnotit. Takže média je taková speciální kapitola, ale tohle každý nerad říká, protože i za tohle, co říkám, já dostanu do držky hned od těch médií, že se objeví 3 komentáře, jak ten Jon si ještě vyskakuje, když už přiznal teda, že ty politické strany nenávidí a ještě si dovoluje říkat, že my jsme uplacený. No, tak to je. My to máme bohužel bez cenzury, tak to asi nevystřihneme. Hleda, že byste nás potom uplatil. Ne, tak to je takhle. Možná za nějakou uplatu. Aha, mediální trénink, že byste vydali. No, ale laptop taky máme jeden navíc. Víte, mně už je to jedno.
Já už jsem zvyklý prostě na takový sprosťárny a na takový natíračky, že pak už si říkám, je spousta lidí, kteří tomu uvěří a ty jsou jako ztracený, to je jejich věc. A jenom si říkám, já když se v noci v pět probudím a teď zpytuju svědomí, tak jako nic jsem neukradl. V politice jsem nic neukradl. Nikdy jsem nešel do politiky krást. Šel jsem naopak pro to, aby se tam nekradlo. A vlastně už to dělám pro sebe a jsem přísnej sám na sebe. A to, co se o mně píše, já dřív třeba, já jsem odpovídal, jo. Protože to si přečtete ten komentář, teď je to úplná blbost, teď se můžete zbláznit, jo. Mm-hmm. Tak to jsem byl třeba na ministerstvu vnitra a v Reflexu pan Buchert psal o mně článek, kde psal, že piju červené víno v práci. Já jsem na ministerstvu vnitra nikdy v životě, abych nekecal, já jsem tam byl 11 měsíců, dvakrát jsem tam vypil 2 deci vína a jednou to musím přiznat, to jsem měl schůzku s Lenkou Bradáčovou a panem Šlachtou, protože jsem chystal protikorupční strategii a ptal jsem se Lenky Bradáčový, co by se tam mělo dát, aby se jí líp vyšetřovalo. A ona mi právě říkala účinnou lítost, vrátit účinnou lítost. Tak to jsme se sešli večer a já jsem jí nabízel, jestli chce něco pít, tam byla taková vitrína na vnitru, kde byly pozůstatky bývalých ministrů. Takže po Pecinovi tam byla slivovice a Bradáčová říkala, já nechci alkohol, tak dostala džus. A já jsem si načal pivo speciálně vyrobené pro Ivana Langra s etiketou Ivanu Langrovi. A bylo to tak hnusný, že jsem nevypil ani deci. Jo. Tak veškerý mý chlast na ministerstvu vnitra bylo deci Langrova patoku a dvakrát 2 deci vína. A tam stálo s láskou pivovar, jo? No jasně, to nějaký pivovar šplhal Ivanovi Langrovi. No, Bůh ví, nechci do toho ani. A tak ten Buchert v tom Reflexu tohle píše. A hlavně tam psal, že když se se mnou sešel po volbách, takže jsme se opravdu sešli, my jsme po volbách, když skončili koaliční jednání, tak jsme pozvali novináře na setkání a teď jsme říkali, co teda plánujeme. A já jsem tam stál a stál tam i Buchert a říkal jsem, já jsem šel do politiky, protože pořad na vlastní oči skončil z toho důvodu, že jsme tam měli 2 reportáže, které vedení nechtělo, aby jsme odvysílali. A protože my bychom řvali, to my jsme vždycky říkali, my uděláme tiskovku, jestli nám zakážete reportáž, tak my uděláme tiskovku, budete mít ostudu, nám je to jedno. A tam byla reportáž, Ivan Langer pronajal lázeňské domy naprosto nevýhodně, 14 lázeňských domů v Karlových Varech, v Mariánských Lázních, něco v Piešťanech, prostě senzační hotely. Bylo jich 14 a bylo to asi za 14 milionů ročně. Jo, úplně na poblití. No a my jsme potom tehdy, Jana Škopková chystala reportáž pořadu na vlastní oči a hned volal Langer ředitele, jakože to nesmí točit, tak to jsme řekli tudle, tak se to natočilo a teď ta Nova nevěděla, jak to neodvysílat. Tak radši zrušila celý pořad. A tohle já jsem... Profilakčně. No, byli tam 2. Jedno byl Langer pro nájem lázeňských domů, a druhý byl Bendl, jako hejtman Středočeského kraje, organizoval bohulibou věc, pouť krále Karla IV. Na Karlštejn. Hrál v tom, toho Karla IV. Hrál můj kamarád herec, dělal Chcete být milionáře, zemřel. Jo. Zemřel před půl rokem. Čech. Hrál v tom Čech a všechno v pořádku, akorát jedna drobnost. Ten průvod z té Prahy na ten Karlštejn stál daňové poplatníky 20 milionů korun. No, čili my jsme měli reportáž za 20 milionů korun. Kdyby to bylo za 100 tisíc, senzační akce. A tam prostě vyhůčilo 20 milionů. Takže byly tyhle 2 reportáže a Nova zastavila pořad na vlastní oči, že nevěděla, jak je zastavit, tak to smazla celý. A tohle jsem vyprávěl tomu Buchertovi
A on potom po půl roce v Reflexu, v článku, tohle použije, ale protože byl ožralý jak dýně, když jsem mu to vyprávěl, tak si splet Langra s někým jiným a psal. A on tvrdil, že tamhle ten politik jiný někde ukradl nějaké peníze a že tam byla reportáž na Nově a že kvůli tomu zrušili pořad. A psal Buchert. Ověřil jsem si na Nově, že tam žádná taková reportáž nebyla. No boj, teď by byla, když se ožral. A byl to výplod jeho chorého notorického mozku. Zatímco já jsem mu říkal o reportáži Ivana Langa. A tohle já napíšu do Reflexu. A myslíte, že to otisknou? No v žádném případě. Samozřejmě. Ale mám tam satisfakci. To vám řeknu, jak to dopadlo s Lázeňskými domy. Protože tak dobře, tak pořad byl zrušený, Lázeňský domy se nevysílali. Přišel jsem na vnitro a říkal jsem, tak uděláme hloubkové audity. Co se kde ukradlo, začneme Lázeňskými domy. Tak se udělal audit Lázeňských domů a zjistilo se, smlouva absolutně nevýhodná pro stát, že úplná katastrofa, ale smlouva není vypověditelná, protože pokuta vyšší, škoda vyšší, než by stát získal lepším pronajmutím Lázeňských domů. Do toho Ivan Langer po médiích vykládal, on je debil, ten by to nepronajal za víc. Ten o tom, to je těžká doba, to nikdo nedá víc než 14 milionů za 14 hotelů. No to takový blázen se nenajde, který by dal víc než milion za hotel v Karlových Varech, že jo, to říkal Ivan Langer. No a čas plynul a ten pronajímatel těch lázeňských domů udělal tu chybu, že ten jeden dům z těch 14 podpronajal někomu jinému. Tím porušil smlouvu. Takže já jsem říkal, vypovědět, hurá, končíme. Takže se řešilo vypovězení a přišel majitel a říkal, helejte, uznávám, smlouva je nevýhodná, já jsem tam dal nějaké peníze, uznávám, co kdyby stát uzavřel výhodnější smlouvu. No, tak to bylo zajímavé. Výsledkem je, že je uzavřená smlouva, že majitel zaplatí za 20 let o 220 milionů více tomuto státu. Čili vyčísleno 220 milionů. No. Tak to je kauza. Satisfakce. No, to je dobrý. A pak ještě praní prádla dočista za 54 milionů pro vnitro, kdy se pralo kilo prádla 8x dráž než kdekoliv jinde, tak to jsme taky zatrli. Čili tohleto čištění, to je v pořádku. No, ale stejně tam to skončí, že dodnes si pamatuju článek v Reflexu notorického alkoholika Buchrta, že jsem vykládal historku, kterou jsem nevykládal a tak dále. Že? No, tak. No, ale tím zdlouhavě, omlouvám se, odpovídám na to, že už jsem na všechno zvyklý, že už jsem zvyklý i na to, že se povede v médiích vzbudit dojem jakýkoliv o mně, může se zbudit dojem úplně jakýkoliv a jenom já v 5 ráno si musím říct, jo, co je na tom pravdy. No, naštěstí nic. A nebo si naopak řeknu, hele, to je šedá propaganda, že? To je dobrá šedá propaganda. Ale jako já se proti korupční policie bátit nemusím. Jakože vyjede a zabaví počítače a prima. Ministerstvo vnitra, kde jste byl ministrem, co vám to dalo a vzalo? Něco už jste tady řekla a co vám to taky i vzalo? Vzalo vám to o to víc iluzí ještě? Ne. Už jste viděl předem, do čeho jdete? Ne, já jsem nevěděl, jak... Jste vlastně byl jedním z nejmocnějších mužů České republiky jednu dobu. Já jsem nevěděl, jak silná je ta mafie. Já jsem si myslel, že se to povede prorazit. Já jsem si myslel, že stačí prostě prorvat výměnu policejního prezidenta, kterýho všichni chtěli takzvaně hubou vyměnit, ale ve skutečnosti nechtěli, takže ODS tomu bránila a byl to několika měsíční boj, aby se povedlo vyměnit policejního prezidenta, což bylo důležitý proto, že předchozí policejní prezident Martinů vydal v roce 2009 za Ivana Langra nařízení, že všechny kauzy, které policajti vyšetřují, musí hlásit na ústředí. A to znamená, že jakmile se ústředí dozvědělo, že nějaký policajt někde na ploše republiky vyšetřuje nějakou, jakoby, jožišmarja, citlivou kauzu, no tak se to nějak řešilo, že jo.
A také se to řešilo tak, že se to pak už nikdy nevyšetřilo. Takže bylo třeba zrušit tohle nařízení, bylo třeba, aby ty informace, když policajti vyšetřují, nešly takhle skrz ten policejní aparát, protože tam je možnost úniku a může to skončit tak, že někdo z policejního prezidia pak varuje toho vyšetřovaného. Proto já, no a bylo třeba to zrušit, tak proto jsem bojoval o to, aby odešel Martinů, přišel prezident Lesy a zrušil tohle nařízení. A proto je dneska vyšetřovaný David Rád, protože ty policajti nemuseli hlásit nikam, že David Rád je vyšetřovaný. Když přijel David Rád do sněmovny poprvé, tak si stěžoval, jak to, že policie neoznámila, že vyšetřuje poslance. Já jsem mu říkal, no protože jsem to zrušil, už nemusí. No, tak a proto ten poslanec je vyšetřovaný, jinak když to policie oznámí, jak nikoho nevyšetřují. Čili šlo o to udělat tyhle ty věci, ty byly hrozně důležitý a já jsem myslel, že to stačí, že ta policie se nadechne a že ten zbytek už půjde sám, protože těch krádeží při veřejných zakázkách za posledních 20 let je tady šíleně, že jo. Od ministerstva dopravy přes ministerstvo životního prostředí. Ministerstvo práce a sociálních věcí v tomto volebním období předvedlo neobyčejnou kreaci, co se kradení týče. Že? No prostě už by to mělo padat jako domeček z karet, ale prostě jsem nevěděl, že oni to zase podepřou, to domino, a zničejí ty lidi, kteří by to chtěli odstranit a tak. Takže já jsem se jenom zmýlil v té síle, myslel jsem, že se to může povést. Jo? Jinak to jsem věděl, že třeba já jsem zažil jako velkou popularitu a ta popularita toho novináře, ten novinář tak jako sedí, kritizuje ty ostatní, říká, jaký jsou volové, a protože má právo posledního slova, tak vždycky vyhraje. To prostě tak je, když stříháte reportáž, koho tam stříhnete naposledy, tak ten má jakoby největší váhu a když ten novinář tam stříhne sebe, tak prostě to je privilegium toho novináře. Si to upraví podle sebe, jak no, se hodí. A nemá se to tak dělat, má to hlídat editor a má říkat, hele, počkej, opatrně a tak. Ale prostě ten novinář je populární a je to hrozně jednoduchý. To si vemete tu vládu a začnete psát, jaký je tohle vůl a teď tam máte ty jedny pitomosti za druhýma. Když si vemete ministerstvo kultury, kdybyste popsali, co se tam neděje a mělo by sedět z kterýkoliv ministerstvo. Čili to jsem věděl, že jako popularita nebude, ale říkal jsem si, nicméně budou ty reformy, tak to je cenný. Jo? Takže s tím jsem byl smířený. No ale je to překvapivý. Já jsem jako když, než jsem byl v politice, tak když jsem přišel do hospody, tak pane, on pojďte na panáka, tohle. Tady bych všechny panáky, na který mě kdy pozvali, opravdu vypil, tak jsem dneska mrtvý jako normálně lihový mužíček. Jo? A když jsem vstoupil do politiky, tak ten první půrok v hospodách to bylo pane, on dobrý, a do nich a dejte jim a to potom po třech měsících to bylo pane, on přidejte, no to nemůžete, musíte víc jako to. Ale furt ještě mě zvou na ty panáky. A teď říkají, no, tak se vám to nepovedlo, no ale tak je třeba v těch novinách zase zapojte na panáka. Takže jako já jsem ten, který může chodit, který může jezdit metrem, může chodit do hospody a občas takhle kamarádům vyprávím to zákulisí, jak jsou ty boje vlastně těžký, když se ptáte, co mi to dalo nebo vzalo. Jak jsou ty boje těžký a jak vlastně probíhají nějak stranou té pozornosti a je tam třeba v té politice spousta lidí, kteří pracují těch 18 hodin denně. Ono to třeba není vidět, protože jim to znemožňují ty konkurenti, ale ten výdej je tam obrovský. A když tam někdo nejde krást, tak je to opravdu jako, že pracuje 18 hodin denně, strašný výdej, velký nevděk, malý výsledky. A musí si to prostě jenom v těch pět ráno, když se zbudí, říct, jako jestli to je k něčemu nebo není. Nic jiného. Jenom prostě tuhle tu zpětnou, no. Takhle ta zpětná vypadá. Možná, kdyby vás tenkrát bylo víc proti tomu velmi silnému aparátu, že by se to dalo, ale
Ale nás bylo hodně, kdyby ty lidi Kolik? neodpadli. 10, 12 vás bylo? Já vám dokonce řeknu. Je skutečně, co stáli jakoby za vámi? No právě, já vám řeknu, že byla chyba, že nás tam přišlo tolik. Jako v těch volbách my jsme dostali 10% a dostalo se tam 21 lidí. 21. A z republiky. A jako já jsem věřil, že za ně jde ručit hlavou, že to byli ty lidi, který já jsem jezdil po těch náměstích a představoval jsem je těm lidem, tohle je ten náš zástupce, ten tady bude bojovat do posledního dechu. A teď jsem věřil, že všichni jo. A teď se to začalo hádat, teď některý se nechali uplatit, že jo, některý funkcema, některý penězma, na to jsou celkem už dokonali. A vlastně to vojsko se vám rozpadne, je to jak bitva na Moravském poli. Vy jdete do bitvy a najednou z těch 21 rytířů, 10 si řekne, hele, já radši budu ve vládě, když bychom chtěli odejít z vlády, tak 10 si řeklo, já radši se přidržím koryta. A prostě to úplně tu myšlenku rozpustí. A vy neumíte dát dohromady jako tolik lidí, který můžete věřit, že z nich nebudou slabé kusy, které se nechají prostě zastrašit. Někdo se nechal zastrašit, třeba i trestním stíháním, někdo se nechal uplatit, někdo si řekl, že chce držet to ministerské křeslo a takhle se vám to rozpadne. Kdežto, kdyby se bylo povedlo, že do těch voleb se nás dostalo méně, to jest jenom těch 10 a ne těch 21, protože 11 se rozpadlo, a kdyby se nás tam dostalo jenom 10, tak zaprvé jsme nemuseli do vlády, což by bylo skvělý, protože by to byla složila ODS TOP 09 sama a my bychom mohli opravdu podporovat jenom to, co je dobrý a být proti tomu, co dobrý není. Takhle, když nás bylo 21, bez nás tu vládu nešlo složit a my jsme byli před neřešitelnou situací, že buď teda řekneme, do vlády nejdeme, oni to nesložit, nebylo kudy, budou nový volby a bude se říkat, no kvůli těm nevyspytatelným šílencům jsou nový volby, když tady jako byla příležitost stabilizovat státní rozpočet. Ale kdyby nás bylo míň, tak jsme mohli zůstat prostě tím středem v tom parlamentu za prvé a za druhý, kdyby to bylo bez těch slabých kusů, tak jsme nepředvedli to, co jsme bohužel předvedli, což se teda stalo každý malý straně. Jo. Zelený taky předvedli rozpad, Unie svobody taky předvedla rozpad, ODA taky předvedla rozpad. A to je to neštěstí jo, těch malých stran. A proto, teda, aby to šlo v něco pozitivního, proto já si myslím, že je smrtelně důležitý, aby se změnily volby poslanců tak, aby se měnili jako senátoři. Aby se volili osobnosti více než nějaké strany. Mm-hmm. A aby ty lidi měli možnost dostávat do toho parlamentu ty osobnosti, který nebude tak snadný ohejbat. A který pak by tam přinesl nějakou tu změnu. Takže já si myslím, že prostě změna volebního systému je nutná. Mm-hmm. A že by měla být přímá volba poslanců, hejtmanů, starostů, primátorů. Že to je strašně důležité. Podívejte se, co se děje v Praze. Jako veletoče kolem primátoru. Kdyby byl primátor v přímý volbě, tak není co řešit. Že? Takže ty přímý volby neboli pořád důvěřují těm lidem, přestože třeba vím, že půlka z nich je zblblá bleskem a myslí si něco, co není pravda. Ale furt doufám, že když by dostali tu zodpovědnost, že by se koukli nejen do blesku, i do hromu by se koukli. Dobrá zpráva. Ne všichni čtou blesk. Jo, jasně. Ale mimochodem, jako ať čtou i to, ale ať se taky podívají někam jinam a zjistí, že je to přesně naopak, že jinde se dočtou něco úplně jiného, to je ono. Stalo se vám, že taky někteří vaši hodně blízky šli proti vám? Ne. Ani z vaší strany, myslím. Já jsem byl zklamaný z Karolíny Pík hrozně, protože jsem ji považoval za kamarádku. A ještě to dopoledne, než ohlásila odchod z Věcí veřejných, jsme seděli na výkonný radě 2 hodiny a domlouvali jsme se, co a jak. A 14 dní předtím jsme se domlouvali, že já ji podpořím, aby dělala předsedkyně Věcí veřejných a domlouvali jsme se, jak to bude technicky. A když s někým sedíte do 12 hodin, když se domlouváte na společné cestě, společných plánech,
Pak já jsem odjel na letiště, protože jsem měl ve Varšavě, tam bylo setkání poslanců Evropy kvůli obchodu s lidským masem. A já jsem to jako člen bezpečnostního výboru, jsem tam byl za Českou republiku. A teď, čili s Karolínou jsem byl do 12 v pohodě. Ve 2 jsem byl ve Varšavě a teď jsme řešili obchod s bílým masem. A najednou ve 4 asi 300 telefonů, jako všichni novináři. Co říkáte tomu, že Karolina Pík? Já jsem říkal, já tady mám obchod s bílým masem, co je novýho? A nevěděl jsem to. A když s někým sedíte do 12 a on 4 hodiny na to, počká, až si odjedete do Varšavy a 4 hodiny na to vám předvede takovýhle veletoč, tak to je velký zklamání. To jo. Přemýšlel jste o tom, že třeba nějaké jiné síly, čili zvenčí, se snaží tu vaši stranu rozložit? Ale my o tom máme zprávy, ne? Jo. Třeba na... A s tím se nedalo nic udělat? Nedalo, protože dali dohromady ohromné peníze. Já třeba dneska mám člověka, který říká, že velké stavební firmy, které stavěly dálnice, založily fond na zničení Víta Bárty. A v tom fondu byly jako nemalé prostředky. Že? Já dokonce, mě lidi říkají, která odpadlice letala letadlem soukromým do Švýcarska, s kterými lobbysty. Já si myslím, že ono to vyplyne, že ono to vyplyne, ale v té době už to bude jedno. Už mafie vyhrála, že jo? Stejně jako policejní prezident Lesy je osvobozen, očištěn, byl svrhnut z úřadu jenom pomocí pomluvy naprosto účelové, která není pravda, a pravdu má policejní prezident Lesy. Ale už to není nic platný. Čili to rozhodně vyplyne, protože naštěstí v Česku se nic neutají, a když něco vidí tři Češi, jak to vykecají, takže... Tak je to teda velká šance. A to samé, když jste byl ministrem, že se určitě na vás tam vařila voda z těch jejich strany. Už od začátku. Tam na tom ministerstvu se rovnou říkalo, kteří ti lidé tam zbyli od dob Ivana Langra a kteří těch pohlavárů s ním udržují čile styky, a jako Ivan Langer samozřejmě do toho na ministerstvu mluvil. On byl poradcem premiéra Nečase, chodil k němu jednou týdně radit mu v bezpečnostní problematice, že, což bylo tajný. Já jsem to pak někde řekl v novinách, tak jako už to tajný nebylo, ale jasně, že ty vlivy tam byly, a takhle ty dvě velké strany, ty zkušený politický dinosauři, ty si na začátku řekli, jo, my jim slíbíme všechny ty protikorupční kroky, my jim to všechno slíbíme, teď my to splnit nemusíme, teď my je sestřelíme. Takhle to bylo. Já si myslím, že my jsme se samozřejmě hádali do krve, oni nám nechtěli třeba anonymní akcie, za žádnou cenu nechtěli zrušení anonymních akcí po volbách 2010, ale jinak jsme vyhádali spoustu věcí, třeba to speciální protikorupční státní zastupitelství, to jsme vyhádali všechno, nám odsouhlasili a v duchu si mysleli, my je vyrazíme z vlády, to nebudeme muset dělat, že? Pak zrušení anonymních akcí, to jsme znova v dalším kole v dubnu 2011 jsme řekli, odcházíme z vlády, když nebude zrušení anonymních akcí. To je klasika, jak dinosauři pracují. V prvním kole jsme přišli prostě, zrušte anonymní akcie, teď je to prasárna, teď se zatím skrývají ty největší lotři, teď tady všechno musí být čitelný, aby se vědělo, kdo krade, kdo má veřejné zakázky, jestli tam není žádný politik, jestli pan ministr nedává firmě pana ministra veřejné zakázky, jako to bylo, když firma Valmont dělala dálnice za ministra Řebíčka, která by bývala firma pana Řebíčka. Že? No a po volbách oni říkají, ne, anonymní akcie nezrušíme v žádném případě. Ale protože se nám povedlo vybojovat spoustu jiných věcí, tak jsme řekli, dobře. V dubnu 2001 jsme jich měli plný zuby a oni nás. A při další z koaličních hádek, mimochodem to lidi furt nám říkají, tak už se nehádejte, nás štvou ty hádky. Ale kdyby jsme se nehádali, tak mají DPH 22 a mají povinný druhý pilíř a nemají policejního prezidenta, který zruší ten příkaz, který umožňuje vyšetřovat i politiky a tak. No to je jedno. A prostě jsme se v dubnu 2011 hádali a řekli jsme, dobře, a teď dost a odcházíme z vlády, ledaže zrušíte anonymní akcie.
No, tak to trvalo asi 2 hodiny na K9 a pak teda řekli dobře. No a já jsem si říkal, jak je to možný? Jak je možný, že po volbách 2010 v žádném případě nerušili a neměli akci a v dubnu 2011 zrušili? No a to už si říkali, my je vymeteme a nesplníme to. A také, jak to udělali, že jo? Teď tedy přišli se svým zákonem o zrušení anonymních akcí. Jediné správné a možné zrušení anonymních akcí je, že se všechny anonymní akcie zaregistrují v jednom registru. A je jasno, je to v pohodě, že jo? No, ale oni lišáci přišli se třemi možnostmi. Buď se zaregistrují v tom registru, no to jsem zvědavý, kdo to udělá. Nebo se uloží u bank, bude poschovávaný ve všech bankách. No a nebo se nedají nějak a tam nikam a tam se automaticky tím změní na akcie na jméno. Takže se nestane vůbec nic. Všichni s tím neudělají vůbec žádný pohyb. Jejich anonymní akcie budou automaticky akcie na jméno. Akorát kdo z nich to jméno vymlátí. No, takže takhle lišáci splnili slib, že zrušili anonymní akcie. Takže tam musí přijít nová vláda a musí říct, přátelé, zrušení anonymních akcí je jediná možnost. Zaregistrovat do registru, to ví každý malý dítě. Ale to ví i ODS, to ví i TOPka, že? A proč pak to nechce? Tak, no. A na to musí ty noví, cí noví vojáčci prostě znova dusat a říkat ty anonymní akcie. Tak. Zbyli tam ještě nějaký ty noví vojáčci vůbec ve vládě? V národě zbyli. V Musí národě tam jich povstat. nás je dost, ale jestli i No, v tvý ale vládě? musí povstat, ale musí vědět, že to bude strašný masakr, že jako budou dostávat všichni hrozně do huby. Ale že prostě čím víc jich bude, tím lépe, že? Slyšela jsem teorii, že národ opravdu jednou povstane, možná ještě letos uvidíme, a že se ty negativní věci začnou sami do sebe hroutit, že se to jakoby implozivně začne dít. Já Nebylo by to teda, ideální řešení? no já ale dostávám Čili nachytat takový, se na vlastní špek nejlépe, já lidově dostávám takový řečeno. maily, jako že tohle přijde, ale je jich málo, jo. Jako ve chvíli, kdyby ta poptávka opravdu byla, a bylo by to dobře, jo, tak by to muselo být mnohem masovější. Já si myslím, že to je sám začátek, že ještě musí přijít mnoho impulzů, Ještě který ty něco, že? lidi smrtelně naštvou. Já třeba jsem se včera smrtelně naštval, když jsem se dozvěděl, že 90% evropských peněz jde v této zemi do soukromých rukou. Že jde do majetku konkrétních osob. Že za to lidé staví hotely, To je penziony šílený. a prostě vždycky jsem si, zase jsme nedávali pozor, jsme si říkali, jistě Evropa to dává na dálnice, železnice, silnice, úpravy vodních toků, aby tato země vzkvétala, aby byly telekomunikace, aby se tady dobře podnikalo, aby zahraniční kapitál. Dobře, tady jsou ty peníze nasypané do soukromých hotelů a penzionů po celé republice a to ještě dostávají ty kmotři, že jo? No, čili ještě takovýchhle informací musí přijít řada, to za prvé. A za druhý, musí být přece jenom někdo, kdo to dokáže zmoderovat, jo? Protože to byl i Tak. problém Věcí veřejných. To my jsme si vždycky říkali, my jsme trošku jako ruský vojsko, který veme ty bodák a teď někam běží. Teď tam začnou vybuchovat granáty, tak veme ten bodák a běžíme jinam. Jo? A jestli to takhle bude i v tom hrudi, tak to je špatně, že jo? A já třeba, když dostanu mail, už v tom parlamentu je to k nesnesení vypráskat vás všechny a naházet do Vltavy. Tak vždycky píšu, prima, a co potom? Jo. Protože já jsem i pro, pokud by bylo pak něco smysluplného potom. Ale jestli teda naházet do Vltavy a pak si tam sedne totální blb do toho parlamentu a řekne, a teď Možná ještě vládnu horší, já. co? No tak to je špatně. Čili já bych A máme vůbec nějakou házení osobnost klidně. nějakého moderátora, který by to táhl No, směrem a to se na musí najít, Vyšehrad a na Hrad? to se musí najít a to je strašně těžké. Není, že? To je strašně těžké. Tak se podívejte, šéf sociální demokracie je charismatická figura? Není. Kachínka jako na hraně, to
To není, bez urážky, to není charismatická figura. TOP 09 kníže je na samém konci sil a umíte vyjmenovat z TOP 09 víc než tři lidi? Já vás neskouším, ale to se vždycky ptám v hospodě. Ne, já se ptám v hospodě, znáte v TOPce někoho kromě Schwarzenberga? A oni říkají, ten hajzl Kalousek. Já říkám, dobrý, a koho dál? Pak ještě říkají, ten Svazák Gazdík. A dál? A to už většinou neznám. Čili ani ty zavedené strany, teď se říká, že by měl být novej šéf ODS, že jo? Máte nějakého charismatického vlanického rytíře pro ODS? Já o něm nevím a ODS taky ne. A, no a teď ale ten rytíř by měl vzejít od někad a stvořit to hnutí a ještě ho dokázat zmoderovat, protože pravda je, že všichni lidi jsou strašně naštvaný, mají strašný vztek a jako skončili by tím, že by vyházeli ty politiky do Vltavy. No, ale to není to řešení. To řešení je, co by udělali potom. Jo, co dál? Protože jestli přijde někdo s něčím chytrým, co dál, tak ty politici tam naskáčou klidně sami do té Vltavy. To je jako, když za mnou přijde někdo a řekne, mám lepší řešení a vzdej se křesla v parlamentu, to klidně. Ježišmarja, cínový vojáček. Obávám se, že byste byli jediný. Ne, já bych přemluvil ještě 2-3. Jandák taky říkal, že to má plný zvuk. Cínový vojáček, který by přišel s programem, tak jako toho je třeba podpořit za každou cenu. Čili a i dokonce v tom parlamentu, to zase upřímně, a teď mluvíme soukromně, jako by tady kamery nebyly. A tam, když se v tom sále odbývají ty orgie, ty hrůzy, jo, když ta duševní choroba vyplní ten jednací sál a obžralý Kalousek tam ty urážky sype, tak odcházejí poslanci do kuláru kouřit tam na terasu. Říkají, mám to plný zuby, abych se na to nejradši vykašlal. Takových je tam spousta. Tam je řada úplně normálních lidí, třeba lékařů, který vždycky na té terase říkají, co já tady dělám? Proč já pro Boha? Místo v nemocnici, abych léčil lidi, sedím tady, co mám poslouchat toho? Teď nějaký tituly, že jo? Hraběcí, ne? A čili tam je spousta lidí, ale někdo musí přijít s tím, co potom, až nebude tohle, že? Nebo to jde. Kdo tohle sformuluje? A myslím si, že přímá volba je ku pomoci v tom směru, aby vygenerovala ty charismatické lídry. No. O to myslím, že u lidí je velký zájem a to by byl nejmenší problém, přímá volba. No, spíš no, ten problém je problém v tom lídrovi, který ho nemáme. Co je problém? Ona není o ní zájem u těch zavedených stran? To jako, že si to myslí 90% lidí, je jasný, ale ona to musí odhlasovat těch 200 poslanců. Možná by se už všichni na to vůbec neptali, no ne, až by na to přišlo. Já vám řeknu, jak to je. To odhlasuje 11 poslanců z Věcí veřejných přímou volbu, protože jich chtějí od začátku. ODSka řekne v žádném případě, sociální demokracii se to taky nelíbí, komunistům se to taky nelíbí, čili zatím mají 11 hlasů stoupenci přímé volby. Čili to není, že by to nebyl problém. To je problém, dokud tam jsou tyhle ty poslanci, který to nehlasují. Určitě, já myslela pro ty lidi, že to nebude problém. Já to vidím, jsem si však na mikrofon, já to vidím jako jedno z realistických možných řešení. A takhle já doufám, budou volby za rok, já doufám, že povstane řada subjektů. Já budu bedlivě dávat pozor, kolik z nich chce přímou volbu a rozhodně, kdybych já mohl radit s nějakou zkušeností, kterou mám, snažte se dostat do parlamentu ty, kdo podporují přímou volbu, protože je to běh na dlouhou trať, není to, že vyhodíme poslance do Vltavy zítra, ale tou přímou volbou se tam můžou dostat prostě nějaký osobnosti, které budou nakloněné prostě rozbití těch mafií. Znáte Karlův, čili Karla Janečka, volební zákon? On to má přesně takhle koncipovaný, přímá volba. To mluvíte, a mluvíte o těch 11 otázkách, co poslali poslancům, to nevím, jestli udělal Janeček, nějaký občanský sdružení, asi Vraťte nám stát. Ne, to je úplně jiný. No, ale to bude hodně podobný, protože oni tyhle iniciativy to mají
ten program podobný, tak poslali všem poslancům, jestli budou hlasovat pro tyto a tyto zákony. A tam bylo zrušení anonymních akcí, zavedení majetkových přiznání, další důležitá věc, a přímý volby, prostě všechny ty důležité věci. No a obeslali 200 poslanců, tak 11 poslanců z Věcí veřejných všichni, že by hlasovali úplně pro všechny. Potom pár poslanců, ještě asi tak 5 nebo 6, a pak to úplně utichlo. To je docela dobrý se zajímat, protože myslím, že Vraťte nám stát udělalo. Mm-hmm. A když vezmete těchto 11 zákonů, ty by samozřejmě jednoznačně prospěly. A na stránkách toho sdružení je vidět, kdo by to podpořil a že by to prostě většina nepodpořila. Jo. Přitom, kdybyste se zeptala v Národě, tak 99% by to podpořilo a 1% to ne. Tak se nám to nějak stalo, že ten parlament podporuje něco jiného než ten Národ. Nějak se nám ty nožičky rozjeli. A o čem to je? A proto jsme upadli na drštičku. Můžu mít poslední otázku. Abych už a šel. Sice. Ne, naopak, naopak. Naopak, ale... máte nějakou představu, jak by to vypadalo v našem státě, jak by vypadal náš stát, kdyby se vůbec nic nerozkrádalo, nic by se netunelovalo a všechny peníze, které jdou sem ještě zvenčí, čili prostě všechny typy peněz, které sem jdou zvenčí, tak by se investovaly tak, jak by se měly investovat. Jak by vypadal český stát, česká společnost? Hele, ale v rámci máte tak hlubokou fantazii? Takhle, v rámci objektivity je třeba říci, že se krade všude. Jo. Ono dneska prezident Sarkozy čeká, jestli bude obviněn, že bral černý peníze na volební kampaň. Že jo. Německý prezident musel padnout pro korupci. My, jak jsme zahlcený do těch našich korupčníků, určitě, a jak je známe, určitě, tak si ani neuvědomujeme, srbský premiér byl teď odsouzený za korupci, černohorský ten je na útěku nebo něco, jo. Čili když pominu, že se krade všude, kdyby se někde povedlo, a tady zvlášť, že by se kradlo jenom desetina toho, co se krade, což by byl ideál. Mm-hmm. On vždycky bude někdo, kdo to zkusí, ale kdyby dostal přes prsty a byl by výstražným příkladem. Čili kdyby nastal ten ideál, tak jako tam je to jednoznačný a statisticky daný. Za první republiky jednu chvíli Československo byla 7. nejvyspělejší země Evropy. Že? A já uznávám, že ty lidi jsou strašně pracovitý tady, že jsou strašně chytrý, že jsou šikovní, že mají zlatý ruce, že jsou schopní improvizovat. To ty Američani zírají. Jo? Já jsem byl v Detroitu v automobilce a tam jsou ty dělníci a každý má takhle na zdi ceduly a tam má pokyny. Jo? Vezmi šroub, vezmi matici. Já to legraci. A dej šroub do otvoru a kruť doprava, jo. Takhle tam v roce 80 vyráběli auta. Nikdy bych si ho nekoupil, jo. A teď přijede Američan do české automobilky a říká: "Kurňa, tady vznikají auta, kde mají ty dělníci ty pokyny? Jak to, že ty auta vznikají, když to nemají na zdi?" Jo, čili jako tenhle národ na tohle je skvělý. On je bohužel vynalezavý i v tom kradení. To je to neštěstí. A to já si zase pamatuju. Za to tnáče slavná historka. Tehdy se řeklo, že kradou řidiči autobusů na dálkových tratích, že neodevzdávají ty, co vyberou. A že aby se nekradlo, tak se koupí takový speciální automaty, na kterých se budou takhle vytáčet jízdenky, já nevím, jestli si je pamatuju. Ty kolečka, jo. No, ty kolečka, no. Tak se řeklo, dobře, koupíme tohle, zastavíme kradení, ale protože říkali, bacha na ty Čechy, dáme to ještě do zkušebny, jestli to nejde nějak jako ošulit. A dali to do britský zkušebny, na posudek, jestli prostě nejde ten automat jako... Přece je to jasný. No a Britové posudek nerozbitný, naprosto neprůstřelný, naprosto dokonalý. To ještě neznají Čechy, co? Tak to dostali řidiči autobusu, ten první to šupnul na noc do mrazáku a bylo to. No. Takže Čech prostě najde všechno, takže je třeba hlít. No to dělají zloději, že jo? Když ukradnou autorádio, tak pomocí mrazáku se tam s tím dá něco. No to je jedno.
To ne, aby to nebyl návod. Čili jenom chci říct, Češi jsou skvělý národ, technické znalosti, schopnost improvizace bezvadná, všechno. Měli by plným právem být mezi první sedmičkou zemí Evropy a věřím, že by byli schopni dohnat tu ztrátu, kterou tady udělal komunistický režim. A kdyby se tady nekradlo, tak už ji dohnali. To věřím. Tak trochu jsme se zdrželi, je třeba přidat. Jo. No. Ale my jsme docela hodně pracovitý národ. Jo. Trošku nám chybí disciplína a efektivita, ale tu se teď už docela učíme. Takže kdyby se tolik nekradlo, jenom třeba těch 10%, tak máme zdravé silnice? No, kdyby se tolik nekradlo, tak z evropských fondů všechny dálnice jsou opravené. Máme dálnice, máme čistý silnice, máme domy opravené, máme rychlovlaky. Měli bychom rychlovlaky, které by jezdily do Brna a Ostravy rychleji než auta, že jo? Čili ani bychom ty dálnice neměli tak plný. Měli bychom systém na výběr mýtného, který by byl kompatibilní s celou Evropou a kde bychom z mýtného měli mnohem víc peněz a dálnice by byly volnější pro kamiony. Já bych se strašnou radostí jel do Ostravy rychlovlakem za 2 hoďky, tak jako jezdí z Paříže do Avignonu. Že? Super. Měli bychom zřejmě, a to teď je velká věc, měli bychom zřejmě průplavy, nějakou Odru, jako propojení z Polska na jih a měli bychom zřejmě jezy na severu, takže by bylo možné dopravovat po Labi až k moři náklady. Měli bychom tyhle ty veřejné stavby, na základě kterých by každý investor světový řekl, sakra, tam by se dobře investoval. Tam to funguje, tam je logistika, tam to jezdí, tam nejsou dopravní zácpy. Že? No, pak bychom nesměli dělat takové pitomosti, jakože pan ministr financí dá spotřební daň na naftu takovým způsobem, že je nafta dražší o 2 koruny než v každé sousední zemi, takže řidič kamionu, který má nádrž na 6000 litrů, tak si samozřejmě natankuje ve Španělsku a nikdy v České republice, že jo? Takže my máme jako drahou naftu, kterou ale nikdo to nekoupí. A pak jedete po dálnici a tam v těch motorestech, tam jsou úplně zoufalí ty majitele motorestů a těch pump. A teď tam je na cedulích, kdo si u nás natankuje naftu, dostane kuře zdarma a na grilu a hranolky k tomu a tatárku. A on nikdo netankuje, protože proč by tankoval, když na tankování ve Španělsku ušetří 3000 na nádrž a koupí si 300 kuřat, jo? Místo toho jednoho s tatárkou. Takže kdyby se tady nedělali voloviny, to by se tu krásně žilo. V kolik by stoupla životní úroveň člověka České republiky, kdyby se prošustrovalo jenom těch, nebo ukradlo jenom těch 10%? Tohle neumím, ale ještě upozorňuji na to, jo. Ve chvíli, kdyby tady byl moc velký... Tak, jako tak trošičku se tady polemizujeme, nebo spíš tak jakoby, víte, rozumíte, kam já tě mířím? Já vím, kam tě míříte, lidi, ale... Inspirovat lidi, aby si to uvědomili. No, já vím, kam tě míříte, ale já mám ještě jeden jako protiargument. Kdyby tady si lidi žili moc luxusně, tak oni jako zlenivěji. Jo, ono to, že jsme tady v takových polovičních, jak říct si slušně, v takovým klouzavým terénu, tak ty lidi jako jsou naštvaný, ale jsou schopní prostě jako akce, jsou otužilí a nejsou změkčilí. Jo. Já se bojím, že kdyby se tady bylo bývalo nějak jako rozdělilo ještě nějak víc peněz, že by lidi jako zlenivěli. Ale... Oni by měli za začátku něčím hodně práce. Podstatný příklad. Když my jsme byli po roce 1989 úplně v háji, jakoby hospodářsky, a teď se začaly, děly se různé věci, ty rozkrádečky, ale začaly se stavět pumpy, že jo. Já ještě pamatuju, a to vaši diváci už asi ne, když se za to táčelo do Brna, tak kdo si nevzal benzín, pokud jel v noci, tak šel pěšky potom, že jo. A přes den měl jedinou šanci v jednom směru u 9 křížů. No? No.
Když se dneska podíváte na síť pomp a na to, jak jsou úžasný, a na to, jak jsou v létě klimatizovaný, a na to, jak jsou čistý, a vyjedete do Německa na dálnici a najednou si říkáte, tady mají ale špinavý ty pumpy, tady je mají nějaký zastaralý. Neboli oni ty pumpy stavěli v 50. letech jako hypermodér a my v 90. protože jsme žádný neměli a najednou máme ty pumpy lepší. Jo. Čili tím, že se to tady nepodařilo nastartovat, tak furt je šance, že kdyby se to kradení teď zastavilo a začalo startovat, no tak se to postaví s technologiema lepšíma, chytře, se zkušenostma i s povodní, se vším. Takže já bych nešel do té deprese, o všechno jsme přišli. Ano, přišli jsme o moc, ale je to šance to postavit jako teď moderně. Mm-hmm. Ale jenom musíme zavřít ty zmetky. Tak hurá do toho. Tak já jdu.